Dělení číslem 3, strana 15, cvičení 2. Přečteme si zadání. Znázorněte, vypočítejte a napište odpověď. Přečteme si zadání slovní úlohy. 15 žáků se rozdělilo do skupinek po třech žácích. Kolik skupinek žáci vytvořili? Celkem žáků mám doplnit do zápisu, tady mám 15 a podívám se ještě, jestli jich je tady 15 na znázornění připraveno. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ano, 15 žáků mám připraveno, aby se mohli dělit do skupinek v každé skupince po třech žácích. Čili v každé skupince 3. Jdeme na to. Tak tady z těch vytvořím jednu skupinku, z těchto tří vytvořím druhou skupinku, z těchto třetí skupinku trojici, další trojici a ještě jedna trojice. Přesně nám to vyšlo. Takže co jsme teďka dělali? Vzali jsme 15 žáků a dělili jsme je do trojic, děleno třemi. Rovná se jedna trojice, druhá, třetí, čtvrtá, pátá. Samozřejmě, že 15 děleno třemi rovná se pět. Kolik skupinek žáci vytvořili? Žáci vytvořili. Velké písmeno, žáci, vytvořili a jak to je s těmi i? Tady je tvrdé na začátku. Předponavy tvořili, vytvořili. Vit, vo, je něká souhláska, li, něké, žáci, vytvořili, li, pět skupinek. Skupinek Popl, nějaké není ve výjmenovaných slovech. Skupinek. Skupinek. Tečka. Hezká slovní úloha. Vypočítáno znázorněno ještě jednou si pro jistotu přečtu odpověď. Žáci vytvořili pět skupinek. Hotovo, dejte se do práce.